Bratři a sestry, občas mám pocit, že jsem se spletl povolání. Mohl bych se stát právníkem, advokátem, protože často se snažím obhajit lidi, kteří mají špatnou pověst. Určitě jste už slyšeli, jak dělám často obhajobu farizeů, kteří nejsou tak špatné, jak vypadají, když čteme jenom evangelium. Občas se odvažují bránit Jidáše, který možná to nemyslel špatně, jenom se spletl. A dnes chci dělat obhajobu svatého Tomáše. Protože dnešní neděle má od něj názvu, druhá neděle velikonoční, také bílá neděle, neděle in albis, protože nové pokřtěné nosili naposled křestní bílé rucho, nebo od roku 2000, to je taky neděle Božího milosrdenství. Ale tato neděle se nazývá také neděle svatého Tomáše, protože je hlavní postava dnešního evangelia. A často ho nazýváme nevěřící Tomáš. A tohle je opravdu nespravedlivé. A chtěl bych to vyvratit. Je to až urážlivé, protože naopak chci ukázat, že svatý Tomáš je vzor pravého věřící. Vzor skutečného věřící. A první důkaz toho je jeho krásné vyznání víry. Možná krásnější než všechny vyznání víry ostatních apoštolů. Pán můj a Bůh můj. Petr například řekl, ty jsi Mesiáš, to je Marek 8, 29, nebo ty jsi syn živého Boha, to je Matouš 16, 16. Jsou to důležité vyznání víry, správné, ale vyznání svatého Tomáše jde dál ve dvou směrech. První je obsah. Pán a Bůh jsou tituly, které jsou asi ještě silnější než Mesiáš nebo Syn Boží. Není jenom Syn Boží, je Bůh sám. A Pán je také titul Boha, ale naznačí vztah mezi Panem a člověkem, který ten titul používá. Tím vyzná, že je služebník. A právě vztah je druhý směr, kam Tomáš jde dál než Petr. Pán můj a Bůh můj vyjadřuje osobní vztah. Není to jenom teologicky správné vyznání, je to osobní vyznání. U Petra určitě to bylo také osobní vyznání, ale nebylo to vidět nebo slyšet z jeho slov. Ale druhý důvod, proč Tomáš je vzor skutečného věřící, je paradoxně jeho odmítání věřit jenom kvůli tomu, že ostatní to říkali. Dokud neuvidím na jeho ruku jizvy po hřebech a nevložím svůj prst na místo hřebu a nevložím svou ruku do jeho boku, neuvěřím. On potřebuje se setkat osobně s Ježíšem. Nestačí mu, že ostatní se setkali s ním. A je to výzva pro každého z nás. Mnoho z nás slyšeli o Ježíšovi už v dětství, od rodiče nebo prarodiče, nebo se setkali se svědectvím jiných lidí později a dali se pokřtít. Ale pokud naše víra se opírá jenom o to, co říkali ostatní,
o to, co sme slyšeli na odini na boženství, nebo o to, co sme četli v knihách, nebude moc pevná. Můžeme se setkat s dalšími lidmi, kteří se budou snažit nám dokázat, že Bůh je jenom vymysel slabých osobností, kteří neumí se postavit na nohy sami, nebo že Ježíš neexistoval, nebo že byl jenom dobrý člověk, který nikdy nechtěl založit nové náboženství, a tak dál. Víra, která se opírá jenom o to, co říkali nebo říkají ostatní, ještě není skutečná víra. To může být první etapa, ale je to spíš dětská víra. I když ten takzvaný věřící je dospělý nebo i starší člověk. V každém životě věřícího člověka je okamžik, kde je potřeba osobně uchopit tu otázku víry, aby ta víra nebyla jenom víra rodiče nebo víra předků, ale aby se stala mou osobním vírou. A co nám umožňuje prožít tuto etapu, je osobní vztah, osobní zkušenost s Bohem. Tomáš měl pravdu, když chtěl se setkat osobně s Ježíšem. Pokud neprožije osobně zkušenost přítomnosti Ježíše, jeho víra nebude pevná. Když Ježíš znovu přišel, a dá se říct, že přišel kvůli Tomášovi, a když řekl, vlož sem prst a podívej se na mé ruce, vtarni ruku a vlož ji do mého boku, nevíme, jestli Tomáš to udělal, ale mohl skutečně uvěřit, protože jeho víra nespočívala jenom na svědectví ostatních, ale mohl svědčit i on ze zkušenosti. Pán můj a Bůh můj. A on svědčil až do Indie a dal svůj život jako mučedník. Mohl by to udělat, kdyby neměl tu jistotu, která pochází z osobní zkušenosti? Ježíš řekl Tomášovi, blahoslavení, kdo neviděli a přesto uvěřili. My jsme neměli tu štěstí se setkat fyzicky se vzkříšeným Ježíšem, vidět ho na vlastní oči. Ale protože je živý a poslal svého ducha, můžeme zakusit, že je opravdu přítomný v našem životě. Jako svatý Tomáš, neuspokojme se s vírou, kterou jsme dědili od rodiče nebo od jiných, ale hlavně v této velikonoční době prosme o milost se setkat osobně se živým Kristem a s jeho láskou, abychom byli skutečnými věřícími a mohli dát svědectví o tom, že Ježíš je opravdu vzkříšený i v našem životě. Amen.